nyní se pojďme podívat, o čem jednali naši radní. Radní vzali na vědomí opatření krajského úřadu o omezení autobusové dopravy na jednotlivých linkách. Schválili koncept dopisu vyjádření k návrhu jízdních řádů omezení dopravní obslužnosti, který bude zaslán vedoucímu odboru dopravy krajského úřadu Středočeského kraje. Rada města schválila uzavření nájemní smlouvy na pronájem pozemku v Lobečku za účelem konání farmářských trhů. Radní schválili zhotovitelem akce zateplení budov mateřské a základní školy v Kralupech společnost Revita G Praha. Doporučili také zastupitelstvu schválit finanční dar městu od společnosti Sinto z Kralupy ve výši 350 000 korun a jeho rozdělení. Rada schválila kritéria pro stanovení financí sportovním oddílům, příspěvek na akci Sportovec Kralup 2010 a příspěvek pro mládežnická družstva oddílů provozujících lední sporty.